Vítám vás u našeho pořadu Cestujeme z Večer Stories. Dnes jsme zavítali na rozhlednu Cibulka, kterou znáte z našeho prvního dílu Větší zlo. Kamenná rozhledna v parku Cibulka v pražských Košířích je nenápadnou romantickou stavbou. Jméno Cibulka bylo odvozeno od majitele zdejší usedlosti Blažeje Cibulky z Veleslavína, který tu žil na přelomu 16. a 17. století. V roce 1817 koupil usedlost kníže a vypuzený pasovský biskup Leopold Linhard Thun Hohenstein, který si zde vybudoval honosné letní sídlo a statek přestavěl na empírový zámeček. V letech 1818 až 1824 zde nechal vytvořit přírodní park doplněný v duchu romantismu řadou drobných staveb a soch. V tomto období v parku vznikly i dvě vyhlídkové stavby. 13-metrová vysoká kamenná rozhledna v podobě umělé hradní zříceniny. A na protějším vršku na mírném holém návrší nad Motolským potokem čínský pavilon s dvojitým schodištěm a vnějším vyhlídkovým ochozem. Po dlouhých letech bez jakékoliv péče byla kamenná rozhledna opravená až v roce 2014. To je pravda, Vojto. Renovace se však dočkala nejen samotná rozhledna, ale i celý přilehlý lesopark, který spolu s rozhlednou patří k již dříve zmíněnému zámečku. Opraveny byly sochy, umělé zříceniny, studánka a také byly zpevněny cesty. Za zmínku rozhodně stojí i samotný zámeček, který má poměrně bohatou historii, zejména v posledních 100 letech. Poté, co ho v roce 1922 jeho poslední soukromý majitel Josef Hiros kvůli finančním problémům odprodal pražské obci, v něm žilo mnoho rodin, ale také hospodářská zvířata. Fatální pro zámeček však bylo úplné zanedbání údržby ve druhé polovině 20. století. Během té doby sloužily domy v usedlosti jako sociální bydlení. Polistopadový soukromý majitel Oldřich Vaníček neměl na opravu objektu dostatek financí a usedlost dále chátrala. Do května 2015 na Cibulce žili také skvoteři, za jejichž éry se na usedlosti pořádaly koncerty a jiné akce. Nakonec si ale poměrně dramaticky vyhnala policie. Od té doby to s Cibulkou vypadalo dost bledě a o rok později statici dokonce prohlásili její stav jako havarijní. Až roku 2021 usedlost koupila nadace rodiny Vlčkových, která nyní na zámečku provádí rozsáhlou a velmi nákladnou rekonstrukci. Již má toto místo do roku 2026 přetvořit na dětský hospic, poskytující zdravotní respitní služby pro rodiny s vážně nemocnými dětmi. Vznikne zde též multifunkční vzdělávací středisko určené studentům a odborníkům se zaměřením na dětskou paliativní péči. V roce 2023 je v plánu v domku zahradníka otevřít kavárnu. Jen na okraj. Ondřej Vlček působí jako generální ředitel nadnárodní společnosti Avast. Smekáme před filantropy, kteří svoje peníze investují do něčeho tak bohulibého a smysluplného a ještě zachrání krásnou památku. A to vše v podstatě tiše, bez bombastické reklamy a okázalé touhy po uznání. Palec nahoru. Další velice zajímavou stavbou v areálu je krásný čínský pavilon, jemuž donedávna hrozilo zřícení. Vinou liknavosti předchozího majitele chátral a až v roce 2018 se městské části Praha 5 podařilo s předchozím majitelem zámečku, ke kterému pavilon též náleží, dohodnout zapůjčení stavby na 20 let za symbolickou 1 korunu za účelem jeho rekonstrukce. Potom následoval boj s úředním Šimlem. S tím vaším přístavem mě štvete! A roku 2021 se pavilon konečně dočkal rekonstrukce a dnes je volně přístupný. Cibulka je vlastně takový Wilhelmským české indie scény a díky své popularitě a dostupnosti je často vyhledávaná na výlety, focení i natáčení. Celý lesopark rozhodně stojí za výlet. Je plný krásných míst a je názornou ukázkou toho, že když se chce, všechno jde. Což je přístup, který je i nám, tvůrcům nezávislého zaklíneckého miniseriálu, velmi vlastní. Děkujeme za vaši přízeň. Za tým Večer Stories se loučí Bára Štěpánová a Zmeják Vojta.